Vítám vás u nového videa a dnešní video bude trošku jiný než to, na co jste zvyklí, ale zároveň se to furt bude týkat Španělska. Myslím si, že dnešní video bude spíš pro moje dámský publikum, ale samozřejmě i páni, pokud chcete koupit třeba dárky pro vaše ženy, mámy, ségry a tak dále, tak tady máte nějaký tipy. A rozhodla jsem se, že tady s váma zazdílím, které věci byste si měli koupit ve Španělsku. Dneska jsem se to rozhodla orientovat jenom na kosmetiku. Pokud tohle video bude mít úspěch a pokud vás to hlavně bude zajímat, tak se potom můžeme dát i další díly, které budou zaměřený třeba na jídlo nebo na nějaké další věci, co by vás zajímaly. Takže pokud vás tenhle ty videa zajímá, určitě mi to napište do komentářů a řekněte mi, o čem byste chtěli další díl. Já jsem velký milovník kosmetiky. Dřív to bylo hlavně dekorativní, v té si teďka až tak zase už neujíždím, ale miluju tělovou kosmetiku, miluju skincare, miluju všechny tady ty pečující věci a hlavně miluju všechno, co hezky voní. Takže vám tady dneska předvedu nějaký kosmetické věci, které si myslím, že fakt stojí za to si to koupit ve Španělsku. Budu tady jak tipy na věci, které se v Česku vůbec sehnat nedají, tak zároveň i tipy na věci, které v Česku jsou, ale tady jsou třeba o hodně levnější. První a zároveň moje nejoblíbenější kategorie je kosmetika z Mercadony. Kdo to nevíte, Mercadona je úplně normální supermarket, ale má i obrovskou kosmetickou sekci. Najdete tam jak věci na vlasy, na tělo, různý vůně, různý malovátka, laky na nechty, krémy, no prostě úplně všechno. A já kosmetiku z Mercadony úplně miluju. Takže 100% pokud jdete do Španělska a máte poblíž Mercadonu, podívejte se do té kosmetické sekce, protože ty produkty jsou fakt super a jsou za hrozně málo peněz. Jdu vám tady ukázat nějaký moje oblíbence. První z nich je tady ten Mango Sorbet Krém. Nejsem si jistá, jestli to bude v celoroční kolekci, anebo to je jenom na léto. Každopádně, pokud se jmenete teď v létě, tak to tam 100% bude. A myslím si, že měli i melounovej, ale já nejsem zas takový velký fanoušek melounových vůní. Každopádně tohle mango to je něco neskutečného. Ta konzistence toho je fakt vyloženě sorbet. Vypadá to fakt jak sorbetová zmrzlina. Dokonale to voní. Já v tom cítím spíš multivitamin než mango, ale je to prostě taková příjemná tropická sladká vůně, takže pokud tohle máte rádi, tak se vám to určitě bude líbit. Ta vůně vám na tom těle vydrží x hodin, i když je to vlastně jenom krém na tělo. A jak už jsem říkala, já miluju všechno, co voní, takže já se snažím vonět co nejvíc a co nejdýl. A nejenom, že to nádherně voní, ale je i skvělý, že když si to nanesete, tak potom nejste umatlaný. Hned se to vcucne, zároveň to hydratuje, krásně to voní, je to hrozně příjemný a hrozně chladivý na tom těle. Takže pokud nemáte rádi takový ten ulepený pocit, nebo že se vám na té kůži něco hodně drží, tak tohle je skvělá volba a stojí to asi 2 eura. Hodně muziky za málo peněz, nebo jak se to říká, je to fakt paráda, má to 250 ml a já na to nedám dopustit. U péče o tělo ještě zůstaneme a další produkt z Mercadony, který je úplně boží, je tady ten aloe vera krém. Ať už to používáte, protože jste se strašně spálili a nemůžete se SPFkem, což je špatně, mažte se SPFkem, tak samozřejmě tohle strašně pomáhá, pokud máte spálenou kůži, ale zároveň se tím můžete mazat i za normálních okolností. Nemá to žádnou vůni, takže pokud jste ten typ člověka, který má radši různý krémy a různé věci, které nemají nějakou výraznou vůni, tak tohle je skvělý. A obecně produkty z aloe vera tady po Španělsku jsou úplně všude a taky za strašně málo peněz. Tady ten je jeden z dražších, že stojí asi, já nevím, 5 euro, ale za mě je úplně nejlepší a je přímo z Kanárských ostrovů, takže podporuji španělskou ekonomiku. Je to ekologický, je to bez parfemace. Zase se to krásně vpije do té kůže. Jediný co, tak pozor, pokud si toho dáte hodně velkou vrstvu, tak to potom cuckovatí a tak jako se to drolí. Ale pokud si to budete dávat v normální vrstvě, tak je to fakt paráda a zachrání vám to všechno spálené, co máte. Já se to vždycky dávám do ledničky, takže když si to nanáším na sebe, tak je to ještě studenější. Ono už samo o sobě je to takový chladivý a v létě je to strašně příjemný. A nebo když jste spálený, tak je to taky příjemný. A určitě, když budete v Mercadoně, podívejte se i do sekce sprchových gelů. Já obecně miluji sprcháče z Mercadony. Je to takhle velký balení a taky to stojí třeba euro, 2 eura, něco takového. A chtěla jsem vám doporučit konkrétně tuhle vůni, což je kokos a liči. Upřímně, kokos z toho vůbec necítím, cítím z toho spíš jenom to liči. Pokud máte rádi takovou tu růžovou hvězdu od Mugglera, myslím, že se jmenuje Angel Nova. Pokud vám tohle voní, tak tady to voní skoro identicky. Je tam fakt hodně cítit to liči, opět je to takový sladký, ale není to vlezlý. Má to 750 ml, takže to i dost dlouho vydrží a miluju to. Další věc Mercadony, co bych vám chtěla doporučit, tady teď momentálně nemám, protože... Ty vole... Jestli mám celou dobu rtěnku na zubech, tak se z toho poseru. Výborně. Další věc, kterou bych vám chtěla doporučit, tady u sebe teď momentálně nemám, protože jsem ji dopoužívala, ale dávám sem někam fotku. Je to maska na vlasy,
která je velká. Brutálně voní. Brutálně dobře mi funguje na vlasech a stojí taky asi jenom 2 eura. Já teda jako nejsem kadeřník a zas tak moc dobře nevím, jestli je to pro vaše vlasy zdravý, nezdravý a tak dále. Ale mně to prostě funguje dobře a co na tom nejvíc miluju, že ta vůně té masky se mi na těch vlasech udrží až do dalšího mytí. Já si vlasy myju třeba 2x týdně. Takže dejme tomu, že mám vždycky pauzu mezi tím mytím nějaký 4 dny. A fakt 4 dny cítím tu masku z těch vlasů a miluju to. Důvod, proč tady tu masku nemám, je ten, že teďka momentálně používám tuhle, která taky extrémně dobře voní. Myslím si, že opět mě stála třeba nějaký 3 eura a je to vlastně ještě větší balení než ta z Mercadony. Tuhle jsem kupovala v drogeriích Marvi Mundo, ale myslím si, že ji seženete i v nějakých jiných drogerkách. Ta maska opět strašně hezky voní, ale myslím si, že ta z Mercadony mi voní o trošku víc. Je mi ta vůně prostě taková bližší, ale tohle furt voní krásně. Je to 700 ml, zase to stojí prostě pár peněz a strašně dobře mi to na těch vlasech funguje. Takže pokud nemáte kolem Mercadonu, ale máte kolem Marvi Mundo nebo nějakou jinou drogerii, podívejte se po tomhle, protože je to fakt dobrý. Nebojte se, z Mercadony tady mám vlastně v podstatě poslední 2 produkty a potom se přesuneme na jinou kategorii. Tohle je takový mega random tip, ale já jsem si řekla, že to tady musím zmínit. Je to řasenka. Řasenka ze supermarketu z Mercadony. Já jsem člověk, který nemá moc dobrý řasy. Nemám jich moc, nemám je moc dlouhý, mám je prostě takový pochcípaný, každá mi roste nějak na stranu. A na řasenky jsem docela vybíravá, protože ne každá mi sedí. Tohle je jedna z nejlepších řasenek, co jsem kdy vyzkoušela. Myslím si, že mě stála 3,50 a je úplně brutální. Já ji fakt miluju, takže určitě se koukněte i na řasenky v Mercadoně. Pokud teda očekáváte, že bude voděodolná, tak tahle rozhodně není. Ale to mě vyhovuje, protože já nemám ráda voděodolné řasenky nebo řasenky, co až moc dobře držej. Protože potom, když se odličuju, tak si ty oči tak držu, že mi vždycky vypadá půlka řas. Tohle se strašně dobře odličuje, ale kdybyste s tím šli někam do bazénu, nebo jste se nějak brutálně spotili třeba, nebo pokud by pršelo, tak určitě budete vypadat jak panda. Takže pokud je váš požadavek od řasenky to, aby vydržela jako hodně, tak tahle to úplně nebude, ale pro lidi, co mají stejný problém jak já, že jim prostě padají řasy a nechtějí si to moc drhnout, když se odličují, tak tohle je skvělá volba a fakt to dělá krásný řasy. Poslední kategorie, co je Mercadona, jsou jejich parfémy. Já miluju parfémy z Mercadony. Spoustu z nich jsou různý napodobeniny na něco, spoustu z nich jsou jejich jako origo parfémy. Já osobně za sebe doporučuji tady ten Monoi. Tohle je teda jenom letní kolekce, kterou každý léto dávají do prodeje a v zimě se neprodává, takže zase pokud jdete v létě, určitě se na tohle podívejte. A od tady té řady je k tomu ještě i sprcháč, ten jsem měla asi 3x, ale teď momentálně ho nemám. Potom mají rozčesávač do vlasů, mají tady i takovej ten, já nevím, jak se tomu říká, že vám to udělá prostě texturu na vlasech, abyste měli větší objem a slibuje to nějaký beach waves. Tohle bych si asi znovu už nekoupila, protože mi nepřijde, že by to něco dělalo. Ale všechny ty produkty voní úplně stejně. Myslím si, že v té řadě je ještě i nějaký krém, nějaký třpitivý olej, je tam toho víc a je to vždycky teda letní kolekce. Ale rozhodně se podívejte na tu vůni. Nečekejte od ní teda nějak extra velkou výdrž, protože je to jenom toaletka. Ale v Mercadoně najdete i Eau de Parfum, nebo jak se tomu říká, které jsou vyloženě parfémy a ta koncentrace těch volných látek je tam mnohem vyšší a vydrží díl. Tohle, jelikož je to toaletka, tak si myslím, že takový 2-3 hodinky to dá a potom už to není cítit. Ale ta vůně je brutální. Je v tom ta monojkytka, já nevím, jestli víte, jak voní ta monojkytka, ale to je prostě typická vůně té monojkytky. A zároveň z toho cítím možná trochu kokosu. Tahle vůně se strašně blbě popisuje, ale takhle si představuju, že voní dovolená na Havaji. Takže pokud máte rádi vůni Havaje, že jsem v životě teda nebyla, nevím, jak to tam voní, ale takhle podle mě by to tam vonilo, tak tahle vůně je skvělá a celkově ta Monoi řada je super. Jdeme se přesunout pryč z Mercadony. Další můj tip není zas až tak konkrétní, ale když už jsme u těch vůní, tak vám doporučuji si ve Španělsku nakoupit parfémy. A je úplně jedno jaký. Pokud máte nějaký svůj oblíbený parfém, který si kupujete furt dokola a nechcete se ho vzdát, tak na 90%, že tady ve Španělsku ho najdete levnějc. Naše drogerie, co tady máme, jako je třeba Primor, Druny, Marvi Mundo a tak dále, tak já tomu říkám drogerie, ale ono je to půl na půl drogerie a parfumerie. Nebo se tomu říká parfumerie? Já nevím. No prostě není to klasická drogerka, jako jsme zvyklí v Česku. Tady prostě na jednom místě najdete produkty od Essence a zároveň od Dioru. Prostě se to všechno prodává na jednom místě. Takže parfémy všech různých kategorií najdete normálně v klasické drogerce. Já jsem velký milovník parfému a mám dost velkou sbírku parfémů.
A musím říct, že fakt většina těch parfémů, co jsem si tady koupila, tak vychází třeba i o 1000 korun levněji tady, než kdybych si je kupovala v Česku. Řešili jsme to i s jednou mojí kamarádkou, protože jsem si kupovala jednu vůni od Valentino a myslím si, že rozdíl tam byl asi 1200 korun tady u nás a v Česku. Takže určitě se podívejte po parfémech a pokud máte nějaký oblíbený, nebo třeba chcete zkusit nějaký nový parfém, ale nechce se vám za ně dávat tolik peněz, pravděpodobně ho tady najdete levnější. U vůně ještě zůstáváme a chtěla bych vám dát tip na skvělý body spraye. Tady ty body spraye, které se jmenují Queens by Prady, stojí 2,85. Je to 250 ml a voní brutálně. Opakuju, je to teda fakt jenom body spray, takže nevydržíte voně celý den, protože body spraye prostě nemají dlouho výdrž, ale voní to fakt pěkně. Já strašně ráda dělám, že se právě namažu něčím hodně vonavým, přesto si přestříkám ten body spray a na to si potom třeba ještě stříknu nějaký parfém. Já jsem to kupovala u Číňana, takže v každém vietnamském obchůdku si myslím, že tohle budou mít a těch vůní je třeba 15. Některý jsou opět zase dupes na nějaký populární vůně a některý jsou prostě random. Já upřímně myslím, že nemám žádný dupe a jestli jo, tak o tom nevím. Koupila jsem si 3 a myslím si, že si musím koupit úplně všechny, protože miluju ty vůně a za tu cenu, jakože ani ne 3 euro za 250 ml, neber to. Teďka je tady úplně random tip člověka, co studuje dentální hygienu a to je zubní pasta. Tahle zubní pasta se v Česku nedá sehnat a za mě je to jedna z nejlepších past, co existuje. Já už mám teda dlouho a je dost jetá a dost nechutná, ale chtěla jsem vám ji tady ukázat. Seženete ji jak v různých drogériích, tak snad v každé lékárně. Má to obrovský podíl fluoru, což je skvělý, teda pokud nemáte problémy s fluorózou nebo problémy s fluorem obecně. Ale pokud jste zdraví lidi a nemáte prostě nějaký problémy, tak tahle pasta je skvělá. Zabraňuje tvoření pleku, zabraňuje kazům, remineralizuje ty zuby, takže za mě tohle je skvělý. A hlavně podívejte se, jak je to velký. Ta pasta má 200 ml, stojí nějakých 7 euro a vydrží vám věčnost. Já si myslím, že už ji mám přes rok a v té pastě je furt tohle sto. Takže dáte 7 euro za pastu na zuby, která vám vydrží víc než rok. A zároveň je extrémně dobrá. To je dobrý deal, takže pasta na zuby fakt doporučuji. Aby všem milovníkům dekorativní kosmetiky nebylo líto, že jsem tady nezmínila moc dekorativky, tak tady mám ještě jednu značku, na kterou se 100% podívejte. A to je Crush Cosmetics. Je to vyloženě španělská značka a mně se strašně líbí nejenom jejich produkty, ale celá ta jejich idea. Pokud se podíváte na jejich stránky a pokud trochu umíte španělsky, tak si můžete vygooglit celou tu jejich myšlenku a je to strašně skvělý. Opět podpoříte přesně španělský biznis. A od té značky si myslím, že každý si najde něco svýho, pokud je milovník make-upu. Dělají i parfémy, takže pokud jste milovníci parfému, miluju tady tu vůni, která se jmenuje Sexplicit. Kupovala jsem to i mojí kamarádce, která si ji taky líbila. Je unisexová, i když mně přijde spíš, že je dámská, ale každý máme jiný názor. Voní strašně příjemně a vydrží fakt celý den. Kolikrát ještě druhý den ji za sebe cítím, takže tohle je fakt paráda. Celá ta značka je veganská, takže pokud řešíte různé věci ohledně veganství nebo eco-friendly, tak fakt tato značka je super a ty produkty jsou fakt dobrý. Kdybych vám měla dát ještě nějaký další tipy kromě vůní, tak tady od nich mám lesk na rty, který je takový ten zvětšovací pálivý, takže pokud máte rádi pálivý věci na pusu, tak tohle je super, ale pálí to teda fakt brutálně, takže pozor na to. Já mám teda průhledný, ale má i různý barevný a tohle byl můj první zvětšovací lesk ever a myslím si, že než to začalo být famous a než se to začalo prodávat skoro u každé značky, tak tahle značka to měla ještě dávno předtím. Potom mají úplně skvělý highlightery. Pokud máte rádi se lesknout jako disco koule, tak já od nich mám tady ten modrý, který byl zrovna z nějaký zimní kolekce, ale i v té stálé kolekce mají skvělý highlightery. Takže na to bych se určitě taky podívala. A poslední, co tady od nich mám, je takováhle paletka stínů. A celkově zase všechny jejich stíny jsou skvělý. Já mám takovou docela crazy barevnou, ale samozřejmě máte tam i barvy, které jsou víc při zemi a nejsou tak šílený. Takže fakt si myslím, že tady si každý vybere to svoje. A od dekorativní kosmetiky, co si dokážete představit, to tam najdete. Můj další tip, co rozhodně stojí za to, abyste si koupili, je tady ten odličovač. Je to odličovací máslo. Strašně příjemně to voní a má to v sobě výtažek z heřmánku. Slibuju, že to prej i posiluje vaše řasy, čemuž já zas tak moc nevěřím, protože v tom úplně rozdíl nevidím, ale v čem je to skvělý, že toho potřebujete strašně málo a odličí to takhle rychle. Já k tomu odličování ani nepoužívám nic jiného, vyloženě jenom tohle, že si vezmu trošku toho máslíčka do ruky, ono se to krásně rozpustí,
rozmatlám si to po obličeji a pak si to smiju. Vezme to dolů i to, co si myslíte, že nic nevezme. Je to strašně příjemný, neštípe to v očích, nádherně to voní, skvěle to odličuje a je to od španělské značky Flor de Mayo, která vyrábí také spoustu různých kosmetických věcí. Takže pokud byste se zase chtěli podívat na něco vyloženě španělského, tak tahle značka určitě také má nějaký fajn věci. Já jsem od nich toho asi víc nevyzkoušela, si myslím, ale na tohle se odličovací máslo nedám dopustit a kupuju to furt dokola. A ještě se přesouváme na můj poslední tip, který zase není zas tak konkrétní, ale myslím si, že by se to mělo zmínit, pokud jste milovníci skincare. Pokud víte, že skincare, kterou používáte, je drahá, tak ji tady zase opět pravděpodobně seženete levnic. Ať už to jsou různý krémy, ať už to jsou různý mycí gelíky a tak, od značek jako CeraVe, La Roche-Posay, Uriage, nevím, víc mě teďka nenapadá, ale prostě takový ty dražší značky, tak tady jsou opět mnohem levnější. Zase je seženete buď v každý lékárně, anebo skoro v každý drogérii, takže pokud jste mluvníci skincare a chcete na tom ušetřit, nebo pokud chcete zkoušet nějakou novou skincare, ale nechcete se vám za to platit tolik peněz, kolik to stojí v Česku, tady to opět seženete za méně peněz a myslím si, že to je skvělý deal. Zároveň se tady od spoustu produktů prodává i fakt jako velký balení, že třeba litrový balení CeraVe, mycího gelu, půl litrový krém na obličej a tak dále. Nevím, jestli se tohle prodává v Česku, možná jo, ale tady se to prodává taky a rozhodně to budete mít levnější. A stejně tak, pokud jste milovníci Laše, Laš tady taky vychází o něco levnějc. Já miluju Laš, já mám od Laše strašně moc věcí a furt si tam musím něco kupovat. Vždycky si to teda objednám přes internet, protože myslím si, že tady je Laš možná jenom v Sevilla v Madridu a možná ještě v nějakých dalších městech, ale prostě blízko žádný nemám. Pokud ho budete mít blízko, zajděte si tam a kupte si, co máte rádi. Pokud ho máte daleko, nezapomínejte, že i když jste na dovolený, můžete si objednat věci přes internet. Takže pokud milujete Laš a máte nějaký své oblíbené produkty a chtěli byste na tom ušetřit, objednejte si přes internet, co chcete, dojde vám to k vám domů a všichni budeme spokojení. Ten cenový rozdíl u toho Laše není zas tak velký. Myslím si, že u jedné věci vás to vyjde třeba o 2-3 eura levnic než v Česku. Ale pokud byste si chtěli dělat nějaký velký nákup, tak si myslím, že už tam ten cenový rozdíl bude znát. Tohle by byly všechny moje kosmetické tipy. Napište mi, jestli nějakou z těchto věcí znáte, anebo pokud jezdíte do Španělska, jestli máte nějaký kosmetický produkt, co si vždycky kupujete a vozíte se sebou do Česka. Zároveň nezapomeňte, pokud vás tenhle ty videí baví a pokud byste chtěla, abych doporučila další nějakou kategorii věcí, co si koupit ve Španělsku. Budu moc ráda, když mi to dáte vědět a my se vidíme u příštího videa. Hasta luego!